Ano, na někoho udivení tohle může být docela překvapko a něco, co může těžce rozdechávat. Ale realita může být jiná, než si myslíte, a tohle je jedno z témat, o kterém podle mě nikdo nemluví. Zdravím všechny, tady je zase váš oblíbený spekulant, milionář a největší kritik videoher Avko. A dneska si na férovku popovídáme, proč Valorant zabil CSGO. Ještě předtím, než zjistíme, proč teda Valorant zabil Counter-Strike Global Offensive, tak pojďme maličko vzpomínat na moment a na začátek, kdy vyšel Valorant jako takovej, abychom to pořádně celé pochopili. Vemte si s sebou popcorn nebo něco dobrého a pohodlně se usaďte, protože tohleto to bude ještě zajímavé. Valorant jako hra na první pohled nezačínala v tom nejlepším, první koncepty byly totiž docela goofy a jako na první pohled se nezdálo, že by jako takového giganta jako je CSGO mohlo něco svrhnout z vrcholu. Jenže tady byl takový menší problém a to, že už od vydání hry, teda respektive od vydání oficiální bety, se Valorantu podařilo udělat takový větší výprask už na samotném začátku. Hra totiž vypadala mnohem lépe než to, co jsme viděli předtím a všichni se tak nějak začali bát toho, nebo respektive jako předpovídali, že tato hra doopravdy zabije sérii Counter-Strike. I'm here to answer the question, is Valorant gonna kill CSGO? Nebyli Valorant? Zdali kvůli této hře umře CSGO? No a měli proč, protože společnost, za kterou stála tato hra, byla Riot Games a ti jsou slavní svými pravidelnými aktualizacemi ve hrách, jako je například League of Legends a tak dále. Kde naopak na druhou stranu společnost Valve, která teda stojí za Counter-Strikem, kdo teda neví, vydává aktualizace fakt málo kdy. Tohle bylo doopravdy fakt žhavé téma. A schválně, kolik z vás aspoň minimálně vyzkoušeli Valorant, i přesto, že jste teda Counter-Strike hráči. Podle mě jste všichni minimálně byli aspoň trošku zaujetí touto novou hrou. Na první pohled se ale mohlo zdát, že je to taková kreslená napodobně na CSK, což teda logicky nebyla, protože pokud by doopravdy byla, tak si nemyslím, že by někdy měla takový úspěch, který zažila. A proto vývojáři museli přijít s něčím novým. Valorant převedl na trh nový koncepty a i přesto, že mnohé věci jste teda převzal z Counter-Strike, tak zaimplementoval nové herní elementy, které tady ještě nikdy nebyly. A velkým způsobem tím ovlivnil FPS hry jako takový. Porovnejme například výbuch Spikeu a bomby v Counter-Strike. Spike teda vybuchuje úplně jiným způsobem a instakill vás v jeho rádiusu, kde teda na druhou stranu bomba v Counter-Strike vám pouze jen ubere damage a to skoro úplně všude na mapě. Byly tedy určité nové vlastnosti a mechaniky hry, které zaujaly většinu hráčské báze. Mimo nové využívání všech schopností, to mohlo být například vylepšené buy menu, kde vám to ukazovalo, kolik peněz budete mít do příštího kola. Mohli jste tady taky hodit svému teammateovi, aniž byste mu tu zbraň dávali fyzicky, anebo například zpátky prodat zakoupenou zbraň. Další z věcí si hráči oblíbili tuto čistě dopaminovou záležitost a to tady tu animaci, pokaždé co eliminuje nepřítele, tak vám to dalo tuto satisfying animaci. Tak jo, máme novou, funkční a zajímavou hru. Teď už jenom stačí přilákat nové hráče a udělat větší hráčskou základu, než má Counter-Strike. Boom, Valorant udělal úpravy, co se hratelnosti týče, a bylo viditelné, že například střelba jako taková ve Valorantu je mnohonásobně lehčí než v Counter-Strike Global Offensive. Movement, který hráči v Counter-Strike cvičili 24/7, tak ve Valorantu nehrál takovou roli, že se vaše postava nijak jako nějak nezrychlovala podle toho, jak jste se hýbali. Bunny hop a další mechaniky prostě byly fuč. Nebo představte si, kolik line-upů na každé mapě jste jako CSGO hráč museli znát. Smoky, flashe, molotovy, kde na druhou stranu ve Valorantu tady vám stačí jen otevřít takhle okýnko, kde můžete naklikat takhle smoky bez toho, abyste věděli, jak je máte házet a bum, máte hotový execute. Tím neříkám, že Valorantu nejsou žádný line-upy, ale snad chápete můj point. Bylo jasné, že Valorant se hratelností od Counter-Strike docela dost odlišoval a jeho hlavním skill-based aspektem byly schopnosti. Jeden z největších Counter-Strike youtuberů varoval, asi ho někteří z vás znáte, na to dělal videjko, kde na konci takto porovnal tyhle ty dvě hry. Valorant and Counter-Strike feel like the exact same game, but when you drill down into the details, you find a much simpler and more organized game in Valorant. It also feels a lot easier to play than Counter-Strike. I think it can be best summed up as Valorant is Counter-Strike on easy mode with abilities. Valorant byl celkově designován pro širší publikum a ne pro tak kompetitivní a upocený hráč, jako jsme my například mývali v Counter-Strike GO. No a kvůli tomu tady nastal takový problém. Konkurenční hra rostla, měla veškeré funkce, co neměl CSGO, anti-cheat, časté vydávání aktualizací a tak dále. A pro lidi bylo jednodušší si zahrát Valorant, kde nemusí tolik tryhardit a drtit všechny věci. No ale nakonec přišlo něco, co snad nikdo nečekal. Counter-Strike Global Offensive se nakonec dočkal přepracovaného kabátku a vydání Counter-Strike 2. That's over, Pez!
Dostali jsme světlejší a vizuálně hezčí hru, nové smouky, anebo například i nohy. Jenže tady byly takové novinky, které zdánlivě napomínaly Valorant. Mohla to být například tato spodní funkce, kde vám to dává animaci a sound effect pokaždé, když eliminujete nepřítele. Podobné Bybanu stejně jako má Valorant, s možností prodávání zbraní a utilit, nebo samotnou úpravu hraných kol z MR15 na MR12, to znamená, že v předešlé verzi Counter-Strike jste museli hrát 16, abyste vyhráli celý zápas, tady vám stačí hrát 13. Takže bylo jasné, odkud se vývojáři prostě inspirovali. Hráče to ale tenkrát asi tolik nezajímalo, protože byli rádi, že po tolika letech se zase něco začalo dít se jejich oblíbenou hrou a na chvíli světla taková naděje, že Valve zase něco začnou dělat. No a nakonec tady ofiko vyšel Counter-Strike 2, kdy všichni dostali přístup, tak to jednoduše znamenalo, že naše oblíbené CSGO tím muselo skončit, a to na dobro. No dobrý Avko, ale co to jako zase meleš, protože čím jako Valorant zabil CSGO? A když se nad tím tak trošku zamyslíme, tak CS logicky není to, co bývalo dřív Global Offensive. Teďko, když si zkusím zapnout CSGO, tak je to mega refreshing a ten aim a movement jsou prostě věci, které tady chybí v Counter-Strike 2. Když přišel Valorant na herní trh, tak ukázal nový směr, jakým se mohou FPS hry vyvíjet do budoucna a jak přelákat větší publikum. Publikum, které nestojí tolik o všechny ty hodiny toho grindu, aby se naučili veškeré mechaniky. CSGO se teda viditelně ponaučila ze své chyby a teďko momentálně se snaží udělat hru více jako casualní a víc friendly pro začátečníky. Něco teda s čím přišel dřív Valorant, že udělali tu hru lehčí a více jakoby snadnější na nastavení. Stačí se podívat na poslední aktualizace, které Valve dělá. Místo to, aby například zlepšili movement nebo střelbu tak, aby byla podobná jako v CSGO, tak přidává toto označení sajtu na Miráži, aby prostě nováčci věděli, kam mají plantovat bombu, nebo například tento nový crosshair na smoke, který pokud jste teda chtěli mít v CSGO, tak si to museli sami nastavit přes speciální config. Tady to na druhou stranu je zjednodušený a Valve to takhle rovnou implementovali do hry. Je toho podle mě spoustu, co Valve zjednodušili oproti CSGOčku a jsou to věci, které nehorázně usnadňují tuto hru. Na tom teda není špatně, když se nad tím tak zamyslíte. Counter-Strike díky tomu bude dál růst, přibude více hráčů a tím pádem je více peněz do kapsičky Valve. Pokud by tenkrát nevyšel Valorant, tak by série Counter-Strike nikdy nebyla taková, jakou ji známe teď. Moderní trend, který tato hra ukázala, totiž na dobro změnila CS. Všichni chtěli, aby Counter-Strike byla vylepšená verze Global Offensive. Jsme teda jako z části dostali, nakonec se z toho vyklobala ale jiná věc a trochu jiná hra, která je sice nádherná vizuálně, ale hratelně mnohem lehčí, než kdy byla dřív. A proto tato jednoduchost Valorantu zabila náročnost hry v Counter-Strike Global Offensive a hru jako takovou. Kvůli čemu se teda vývojáři ponaučili ze svých chyb a vydali hru Counter-Strike 2. Co bude dál, to nikdo nevíme, to už ukáže jenom čas a uvidíme, co budou chtít vyvážit dělat do budoucna s Counter-Strike 2. To ani nic nezmění na tom, že Counter-Strike Global Offensive už tady nikdy nebude.